V letošním roce oslavil rock'n'rollový ples v Dolním Benešově neuvěřitelných 22 let konání. Když jsme před 22 lety začínali, tak tady bylo 15 návštěvníků. Dnes je tady 700 návštěvníků, aniž tuto akci propagujeme, aniž děláme reklamu. Letošní ročník se setkal s enormním zájmem. Kulturní dům tak doslova praskal ve švech. Tato akce má rok od roku větší ohlas, to znamená, my už ani neplakátujeme, ty lístky se prodají za jeden, za dva dny. Někteří nám říkají, že bychom měli zdražit vstupné, ale my to nechceme, protože si myslíme, že i ti, kteří na tom nejsou sociálně dobře, tak mají právo se takovéto akce zúčastnit. Tato akce je spojena hlavně s výbornou kapelou Marcela Woodmana, ale tradičně k ní patří také stylové oblečení. Když se podíváte na lidi, jak se jsou schopni nádherně obléct na tuto akci, vyberou skříně svých babiček a svých maminek, a myslím si, že i to je na takovéto akci nesmírně důležité, že pouze nepřijdou a pasivně poslouchají nebo tančí, ale že jsou schopni také tuto atmosféru vytvářet. Jako každý rok se tady sešlo spoustu lidí a dávám tomu 5 z 5. A super! Jsem moc ráda, že jsem tady dneska mohla být. Já jsem tady poprvé a jsem naprosto spokojená, je to tady úžasné a myslím si, že je to tady dost stylové. Tak já jsem zalovila ve skříni u jedné dobré známé, která je velká vetešnice, no a tohle to tam vytáhla. Oblec se takhle z retro nebyl vůbec žádný problém, všechno mám doma, já tak chodím běžně vlastně. Na parketu tak byly k vidění krásně oblečené dámy a noblesní pánové, kteří se společně vlnili s rytmy oblíbené kapely. To, že se takto oblékají, tak to dělají, protože se jim to líbí. Oni třeba už měsíc dopředu se baví, v kterém se káčí, nakoupí oděv. Já třeba mám oděv v celkové hodnotě asi 50 korun a boty od Chucka Norrise za 150 korun od Vietnamců. A to jsou naprosto unikátní věci, takže já si myslím, že i v tom je postaven takovéto kouzlo rock'n'rollového plesu. Tento ples tak byl opět jednoznačným úspěchem. Z Dolního Benešova Markéta Jeníková.